Ahoj, v této nahrávce se bude předčítat trip report mé zkušenosti z roku 2014 z listopadu. Budu to číst, protože jsem to napsal už asi před 5 lety a přesně si nepamatuju podrobnosti. Takže doufám, že vám to něco přinese a bavte se. 500 UG a neb můj první trip v mém životě. Tato událost se stala více než před 5 lety, nicméně byla tak intenzivní a významná, že na ní nelze zapomenout. 20. října 2014 v Praze bylo krásné podzimní ráno. Zrovna jsem se probudil, když příjemné, hřejivé a pryštící paprsky slunce provodávají mé oční víčka. Pomalu se protahuji celé mé tělo a s velice energickou náladou dychtivě uvažuji, jaká je asi snídaně. Probudil jsem se opravdu s velice dobrou náladou, což je u mě velice vzácné. Ke snídani jsem snědl teplý chleba s máslem a domácí marmeládou od mé nejlepší mámy na světě a zapíjel to horkým a tučným čokoládovým mlékem. Jo, byla to opravdu snídaně dle mého gusta. Obvolal jsem blízkou partu přátel a jelikož byla zrovna sobota, krásné sluneční dopoledne, všichni jsme se sešli v menším dětském parku lemovaným krásnými květy kousek od řeky. S klukama jsme většinou trávili víkendy o flašce rumu s kolou, vodkou s džusem nebo ganžou. Tento víkend jsme však šli na hřiště a hráli jsme fotbal. Všechno odpovídalo dobré náladě a já speciálně jsem se opravdu bavil až do okamžiku, kdy jsme po těžkém boji prohráli. Jdu koupit rum, prohlásil jsem. Kluci souhlasně kývnuli a přihodilo se více peněz do banku. Bylo asi 3 odpoledne a sklenice od rumu zněla prázdnotou. Sedíme v trávě a řešíme, jak zachránit vesmír. Teď už jsme jen 4 a mě napadá jít na Žofín, což je krásný park v centru města Prahy u řeky, který byl známý jako křižovatka dealerů. O ano, dalo se tam sehnat skoro vše, ale většina lidí byla hlavně na MDMA, LSD, houbičkách, trávě a vzácně někteří na meskalinu nebo koksu. Kolem 4. odpoledne už tam mohli být nějaký lidé. Když jsme tam došli, uběhlo asi 40 minut a slunce už pomalu scházelo ke kopcům, ale stále hezky hřálo a dodávalo místu mírně romantický nádech. Lidí tam bylo opravdu dost. Pro představu kolem 50 lidí stálo, sedělo nebo leželo na zdi, která nás dělila od 5 metrů hlubokého příkopu, či na trávníku, kde desítky lidí hulí bongy, poslouchají povětšinou dubstep, což zrovna není můj šálek čaje, ale toleruji to. Sleduju Prahu s notnou dávkou nostalgie, jako bych byl starší, než opravdu jsem. Za několik okamžiků se zvedám a jdu koupit 5 gramů nějaké ganži. Drtivá většina modelů zde byla opravdu hodně silný indoor, sativa, ale tu a tam jste mohli narazit na indiku, které dávám větší přednost. Když jsem se vrátil ke klukům, začal jsem balit do blanta gramovou brokovnici. My jsme byli 4, takže gramový joint byl dle mého akorát. Ještě než jsem to však podpálil, vedle ve skupině nějací kluci vedli rozhovor o něčem, čemu se říká trip. Jakmile jsem to zaslechl, zeptal jsem se kámoše, jestli ví, o co jde. On mi řekl, že to měl jen jednou a že to potom vidíš svět více barevnější. Nikdo jiný z naší skupiny o tom nic nevěděl ani neměl více informací a tak jsem si řekl, že zajdu za Mikim, za mým velice dobrým a starým přítelem, který občas má nějaké věci a zeptám se ho, jestli by u sebe neměl nějaký ten trip. Přišel jsem k Mikimu a zeptal se ho a Miky mi řekl, že byl před nějakou dobou v Německu a že něco má. Ale upozorňuje mě, že tyto tripy jsou opravdu jako velice silné.
Takže Mickeymu platím zhruba 10 euro a on mi k tomu dodává, že se tento trip jmenuje Cyklista. A dobře se bav, ještě říká. Když jsem se kouknul na malinký papírek, ve kterém byl natisknutý obrázek s chlapcem na kole, říkal jsem si, že to bude asi nějaká droga pro děti. Nebo něco ve smyslu, že to asi nebude nic jako úžasného. Otevírám sáček a chystám se sníst papírek. Nečekaně se však vedle mě objevuje kámoš. A kvůli mé laskavé povaze, kterou už od přírody v sobě mám, mu nabízím půlku papírku. On k mému překvapení odmítá a říká, že si dá jen čtvrtku. Stříhám papírek a dávám mu jeho část. Lidi v parku pomalu odcházejí do barů a klubů a my dále sedíme na zdi. V tom jeden z nás dostane záchvat smíchu. Z ničeho nic. Směje se tak moc, až si říkám, jestli vůbec dýchá. Postupně se rozesmíváme opravdu všichni. A to opravdu hodně. Nikdo z nás nemůže říct ani jedno srozumitelné slovo. Ani jedno slovo. Jsou slyšet skřeky, různé pazbuky připomínající neovládnutelnou touhu vyjádřit, co právě cítíme. V této agónii smíchu jsem zapomněl na LSD, které mám v sobě. Po zhruba 20 minutách tohoto šílenství jsme se uklidnili a rozhodli jsme se jít k Národnímu divadlu, čemuž se mezi lidmi říká scéna. Při odchodu z parku začínám cítit divný neklid. Neúčastním se rozhovoru a jen poslouchám. Každé slovo, které slyším, nabývá tisíce významů, které do sebe dokonale zapadají. Jsem ohromen tím, jak mohou být věci vnímány. Každé slovo, každá věta, mimika, tón hlasu, ze všeho vnímám a čtu tisíce informací o dané osobě. Začínám chápat druhé. Když se mě kluci ptali, co cítím nebo co vidím, jen jsem řekl, že jsou hodně nevědomí a že jsou hodně pod věcí a že si nemohou dokázat představit, co vnímám ani co cítím. Dříve, pár let zpět, jsem trochu studoval jedno téma, které se jmenovalo o povaze génia, kde se píšou různé informace o tom, jak génius vnímá svět a jak vidí ostatní lidi okolo sebe. A můžu s přesvědčením konstatovat, že vnímání světa na této podivné látce je až příliš podobné vnímání geniálních osob. Samozřejmě je to jen můj názor na věc, takovou, jakou jsem ji prožil, ale nemohl jsem si nedovolit obohatit vás touto zajímavou myšlenkou. Bylo asi 6 večer, když jsme se zvedli a šli do Battlezone hrát nějaké počítačové hry. Již po cestě jsem zaznamenal ve víru emocí a myšlenek, které míjely jako bílé čáry na dálnici, že moje koordinační a pohybové schopnosti jsou velice špatné. V centru města jsem byl úplně ztracený. Místo, které znám lépe než sám sebe. Nebýt kluků, tak nedojdu nikam. Moje chůze byla houpavá až skoro opilecká. Byla už tma a já viděl svět jako šeré a temné místo. Tenké uličky města se vlnily jako na moři. Cítil jsem, že když mluvím, tak hlas nevychází z mých úst, ale z něčeho, co nebylo mé tělo. Cítil jsem, že já nejsem tímto tělem, ale nýbrž osobou, která v těle žije, jako ve vězení, ačkoliv si to v nevědomém stavu neboli v normálním stavu neuvědomuji. Najednou jsem dokázal ovládat své emoce. Mohl jsem se upřímně smát, aniž bych k tomu měl důvod. Mohl jsem plakat, aniž bych k tomu měl jakýkoliv důvod. Mohl jsem se dostat do kteréhokoliv stavu emocí bez podnětu. V tomto stavu jsem nebyl omezován ničím. Byl jsem absolutně spokojený sám v sobě. Vnější přátelství a lásku jsem začal vnímat jako podřadnou. Čím spokojenější jsem byl, tím méně jsem toužil po společnosti. Tento stav vědomí je velice podobný stavu vědomí velkých učenců a svatých osob, které žijí mimo společnost, někdy i v hluboké přírodě a pomocí meditace a odříkání dosahují podobných výsledků spokojenosti.
Především východní země počínají Indii znají toto tajemství životní dokonalosti. Sám se jim již poslední 4 roky věnuji a mohu říci, že je opravdu mystické, co se mi děje s mým vědomím. Vnímal jsem vše okolo sebe velice subtilně. Každé okno v domě, každé auto či lampa bylo součástí jedné podstaty. V ten moment jsem si uvědomil, že nic není náhoda a že vše má svou příčinu. Neboli citát z Bible, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Ano, karma. Zákon akce a reakce všeho. Ale jestliže je tu nepsaný zákon jako karma, tak tady musí být i ten, kdo tento zákon zavedl. Kdo je svědek všeho, co se děje? Tyto myšlenky přišly do mé mysli ve víru intenzity a emocí a ve víru intenzity a emocí zase odešly. V 7 hodin večer jsme konečně dorazili do Battlezone. Platím asi 50 € za mě a mé 2 přátelé pro celonoční LAN party. Počítání peněz mi dělá větší potíže, než jsem očekával. Pamatuji si, že mu dávám do ruky balík papírovek a on mi něco vrací do ruky zpátky, že je to víc, než chtěl. Sedím u počítače a hraji v uvozovkách nějakou závodní hru. Barvy mi lítají před očima, trať na monitoru se mi mění každým okamžikem a já po několika minutách zjišťuji, že jsem úplně mimo a celou dobu koukám jako divák na druhé, ačkoliv jsem byl opravdu přesvědčený o tom, že řídím já. Je 7:30, sedám si na gauč ve společenské místnosti plný zmatku. Piji víno s kolou a přede mnou se objevují jednotlivé barvy, které zastupují LSD. Sedá si ke mně Marty a chvíli mlčí. Poté vyslovuje jména barev, s nimiž je spojené slovo LSD, které... Ještě jednou přečtu větu. Sedá si ke mně Marty a chvíli mlčí. Poté vyslovuje jména barev a s nimi i písmena, která představují slovo LSD. V úžasu na něj hledím. On to stále opakuje a mne to trochu děsí. Říkám mu, buď ticho, buď sticha. Bál jsem se a ani nevím proč. Jediné, co jsem měl v hlavě, je to, že Marty mi buď čte myšlenky, anebo vidí to samé, co vidím já. Zvedám se z gauče a vidím cizí skupinku lidí, jak stojí u kasy. Povídají si o počítačích a mě to zajímá. Vůbec mi nepřijde blbý, že si k ním stoupnu jako nějaký vocas a začnu s pozorností poslouchat. A u toho kývat hlavou nahoru a dolů tak zběsile, že vypadám jako totální retard. Po chvíli se na mě všichni podívají podivným kyselým obličejem a mne dochází, že mám asi jít pryč. Šel jsem na toaletu. Záchod byl tak hnusný a špinavý a ten zápach. Stál jsem před zrcadlem, díval jsem se na sebe a během okamžiku se odraz změnil v hlubokou spirálu, do které jsem doslova spadnul. Několik okamžiků potom jsem se probudil znova před zrcadlem a šel jsem ven na cíl. Než jsem ale došel na vchodové schody, v půlce cesty, asi u kasy, jsem se objevil znova ve spirále, dole před zrcadlem. OK. Začínám trošku panikařit. Opláchnul jsem si obličej ledovou vodou a uklidňoval jsem se. Šel jsem znovu ven a opět v půli cesty jsem byl přemístěn zpátky na záchody přes zrcadlo a spirálu. Tento hrůzný cyklus se opakoval asi 15krát za sebou. U posledních zoufalých pokusů jsem myslel, že jsem se zbláznil. OK, poslední zoufalý pokus. Jdu nahoru. Všude ze zdí příští paprsky barev a jdu pomalu, protože už nezvládám rychlé pohyby. Jsem za půlkou. Wow, stále pokračuji. Otevírám dveře a zapaluji cigaretu. Wow, tak to byl hodně intenzivní zážitek, řekl jsem si sám sobě. Kámoši vyšli na cigáro taky. Řekl jsem jim, že tam dole to opravdu nezvládám. Ten Battlezone byl pod zemí. Žádná okna a všude temno a cizé tváře.
Řekl jsem jim, že jdu na scénu za lepší společností. Kolem 8. večer jsem tedy odešel. Teď měl trip vrcholit, což jsem samozřejmě nevěděl. Nabitý energií jsem kráčel po hlavní ulici a lidi blbě koukali. Vše tak silně zářilo. Chtěl jsem si vzít sluneční brýle, abych si ulevil, ale díky bohu jsem brýle neměl. Určitě bych vypadal jako ještě větší idiot než teď. Energie mi pulzovala celým tělem. Celé mé tělo jsem měl pokryté elektrickými jehličkami. A když jsem si sáhl na vlasy, na hlavu, cítil jsem, jak mi stojí vlasy. Moje srdce bušilo jako při těžké námaze a já začal upadat do nervozity a úzkosti. Podíval jsem se na své ruce a na rukách mi všude vystupovaly žíly, veliké, červené a šedé žíly. Myslel jsem, že mi bouchne srdce. V panice jsem vběhnul do nejbližší hospody a vypil jsem celé pivo nějaké cizí paní. Křičel jsem na ní: já umírám a potřebuji pít. Když jsem ukojil svoji žízeň a odešel z hospody ven, viděl jsem policisty, jak stojí u auta a sledují, co se děje okolo. Přišel jsem k nim a začali prosit, ať mě odvezou domů za mámou. Policie se mi vysmála a myslela si, že si z nich utahuju. Přímo před tím policajtem v tom okamžiku se mi do hlavy navalila obrovská energie, což pro mě bylo nezvladatelný zážitek. Hluboce jsem se nadechl, vykulil jsem oči a ten policajt na mě mimicky ukazoval, ať dýchám. Energie, silná energie, divně bzučící v mé hlavě a vycházející přímo z temena mé hlavy, mnou prostupovala a natahovala mé tělo do podivně blažené křeče, která byla více nepříjemná než příjemná. Sucho v ústech mi bránilo mluvit. I dýchání bylo tak nepříjemné a škrábavé, že jsem musel znovu do hospody, abych se napil. Vypil jsem cizí pivo na baru. Nikdo si toho asi nevšiml a tak jsem odešel. V 8:30 večer jsem byl stále trochu v panice kvůli lidem okolo sebe a mému zdraví. Chci domů. Už si vybavuji cestu. Jdu rychle. Mám žízeň. Bolestivou žízeň. Bojím se, že mě někdo přepadne a stále celou cestu mám divné předtuchy, že se mi něco zlého přihodí. 9 hodin. Jsem doma, baby. Rodiče spí, jdu pro flašku s vodou a do postele. Ležím v posteli a hořím. Hořím jako plamen a jedna kočka se ke mně lísá. Je to divné. Nikdy nebyla taková a teď se chce mazlit. Ležím na zádech a kočka mi leží na břiše. Kočka spokojeně vrní a mně to dodává pocit klidu a míru. Řekl bych, že se mě vysává jakousi negativní, úzkostlivou energii, kterou v sobě dusím už hodně dlouho. Všude po zdech vidím divné fraktály střídajících se barev. Usuzuji, že hudba bude dobrá volba. Zapínám Mozarta do mých sluchátek a nořím se do světa hudební fantazie. Toto vystihuje jen jediné slovo, a to je slovo wow. Vždy jsem miloval klasickou hudbu pro její čistotu, hloubku a dokonalost, ale tohle jsem opravdu nečekal. Pro tuto chvíli jsem se stal velikým umělcem schopným vidět hudbu, cítit hudbu, slyšet ji a dokonalej porozumět. Dokonalej jsem chápal, co tento génius chtěl svou hudbou říci a naznačit. V tento velkolepý okamžik, který trval asi 1,5 hodiny, jsem poznal, co znamená skutečná krása a čistota. Skutečná velkolepost a brilantní zasažení každé jednotlivé noty. Při poslechu této hudby, ačkoliv je to trochu osobní a nestydaté, jsem dosáhl orgazmu. A tento orgasmus neměl nic společného se sexuální stránkou věci. Nic společného. Dlouhý, nepřerušovaný a naprosto čistě nevinný hudební orgáč. Byl to velice fyzicky i psychicky náročný okamžik a asi v 11 večer jsem si zapnul jinou hudbu. Více odpočinkovou, ale tam nedocházelo k žádnému udivení. Hudba tohoto typu byla nudná,
a nepřinášela žádné přednosti. Tak jsem usoudil pustit si něco z klasiky. Ještě jednou. A myslím, že to byl Schubert. On mě provedl opravdovým rájem. Nebeská to hudba. Schubert má styl romance a já pláči jako malá holka a nedovedu přestat, dokud hudba nekončí. Omlouvám se, přečtu ještě poslední větu. Schubert má styl romance a já pláči jako malá holka a nedovedu přestat, dokud hudba nekončí. I tento poslech pro mě byl tak citově náročný, až jsem si připadal jako malá, přecitlivělá pubertečka. Jaká úžasná to droga. Druhý den večer jsem potkal dílera Mickeyho, který mi to dal, a ten mi řekl, že toto byla že tento cyklista byl silný přibližně 550 mikrogramů. Originál LSD 25 z Německa Frankfurtu. Nikdy mu nebudu dost vděčný za to, co mi ukázal a co mi droga ukázala a jak mi LSD otevřela oči a změnila celý můj pohled na svět. Díky.